I'm just gonna find Scott. Yes, so we have passed a lot of people. You know where the rock garden is with the pavilion? Yeah. That climb, that rocky one. Yeah. Before you enter the rock garden, that one. That one is a lot of people every level. Tak dovážíme značku Fox už 10 let do České republiky. Kateřina Neš, ve štafetě byla druhá, z Vidlicí Fox. Podobně jako jezdí třeba Žili na Psolon, olympijský vítěz. Vítěz bronzové medaile from Fox, Žilia Absolon! Posledního kola tohoto závodu, nabitá energií od diváků v závěrečném prostoru. Byly nějaké komplikace na trati, třeba to třeba fanoušci neviděli, co obrazovky nezaznamenaly, viděl. Měla jsem dvě malinký komplikace, kde jsem najela takhle moc blízko k tomu jakoby mlíku a ten plůtek se mi tam trošku zamotal do cesty, ale vyloženě maličký chybičky, no. Prvně představený modely 2017, jsou tady vidlice Float, tlumičenový Float a úplně nový sedlovky, který už máme dneska na skladě v prodeji.